Nedávno jsem tu natáčela video na téma, co dělat, když mě chování muže zraňuje. Můžete si ho najít v historii. A mě zaujal jeden z komentářů pod ním. A sice, je to přesně tak, jak říkáte. Můj táta mě odmítal. Já jsem za ním běhala a chtěla jsem, aby mě měl rád. Teď to tak mám s mým mužem. Jsem z toho nešťastná. Poraďte, jak z toho ven. A tak chci zmínit takové dva základní kroky, nebo dvě základní věci, na které se potřebujeme zaměřit, abychom tuhle dynamiku prožívání ve vztahu k muži změnili. Za prvé, a to je něco, co nikdo nechce slyšet, a jednou jsem slyšela od jedné terapeutky, ona říká, víš, co spojuje různá zranění, různé typy zranění, co spojuje depresi, co spojuje, já nevím, zraněné vnitřní dítě, co spojuje trd. A vyjmenovala asi 10 různých psychologických problémů. A co je na toto řešení? A mě to ohromně rezonovalo, protože ona říkala, to řešení pro všechny tyhle problémy, které jsou různého charakteru, to řešení je ochota cítit bolest. A to stejné řeknu i já. Ale pozor, je to jenom první krok, protože my u té bolesti nezůstaneme. Ale co je důležité na prvním místě, je dovolit si to prožít. Dovolit si prožít, jak to bolí. A to my často nechceme. My se raději vztekáme, my se zlobíme, my vyčítáme, my vyžadujeme, my přemýšlíme. Ale co se od nás vyžaduje, je, že si dovolíme jenom tak dosednout a prožijeme v sobě, že nás to bolí, že nás to zraňuje. A někdy vypláčeme potoky slz. Ale najednou už nejsme v akci, nejsme v tom, že bychom situaci chtěli měnit těmi požadavky, vyžadováním, sebeobranou reakcí, aktivitou a tak dále. Zkrátka si dovolíme cítit, že nás něco bolí. A když si to dovolíme, tak spolu s tím dříve nebo později přichází úleva. Něco v nás se sklidní a stiší a my najednou v sobě cítíme, jako kdybychom odložili nějaký těžký balvan. A tohle vnímám jako velmi, velmi důležité a přitom tak často opomíjené, protože žijeme ve společnosti, kde se snažíme každý smutek honem zaplašit, jít do akce, něco dělat, něco proti tomu podniknout, nějak to vymyslet, rozptýlit se, utišit se nějakým tlumičem, jídlo, alkohol, prášky a podobně. Tak to ne, ale cítit. Tak to je ten první krok. Ale já jsem říkala, že u bolesti nezůstaneme, protože pak je tam druhý krok nebo druhá část. A to spočívá v tom, že my dosycujeme to, co nám dříve chybělo. A možná si říkáte, no jak ale můžu dosytit něco, co v mém životě nebylo. Když se něco nedostala, tak jak to můžu dostat zpětně? A z pohledu našeho logického, racionálního a lineárního myšlení tohle smysl nedává, ale z pohledu našeho vnitřního prožívání je to naprosto možné. Protože my můžeme i zpětně dosycovat to, co v našem životě chybělo. Nějakou formu lásky, nějakou formu přítomnosti. A jak to děláme? Někdy se nám poštěstí, že v našem životě třeba potkáme člověka, a to může být kamarád, partner, terapeut, který nám dá zažít takové pocity. Ale my nemusíme nutně mít někoho druhého k ruce. My můžeme využívat i svoje vlastní schopnosti a svou fantazii, abychom v sobě vytvořili prožitek, kde je daná věc naplněná. A tohle funguje krásně. A je to nádherný důkaz, jak naše fantazie, naše schopnosti představovat, má obrovskou moc nejenom tvořit, ale i léčit a rozvíjet. A to je něco, na co se zaměřuju i ve svých kurzech. Konkrétně ve vztahu k mužům a k tátovi je to kurz Láska je tvůj zdroj ve vztahu. A on je tenhle kurz online a je z velké části o uzdravování vztahu k mužům. Já potkávám mnoho žen,
které se trápí ve svém vztahu s partnerem, protože on jim něco nedává, po čem tolik touží, nebo je zraňuje tím, co dělá, nebo je zraňuje tím, co nedělá. A i když to pro někoho může vypadat zvláštně, tak já vím, a byla jsem toho svědkem zas a znovu, že když něco změníme v sobě, tak často i měníme chování partnera. Jako kdybychom mu najednou umožnili určitý typ chování, který tam dřív předtím nebyl. A on se najednou projevuje jako pozornější, jako láskyplnější, protože v nás se něco změnilo, protože v našem energetickém poli se něco změnilo. A my si třeba říkáme, teď jsem pořád stejná. Ale jinak se pohybujeme, jinak se díváme, máme jiné svalové napětí a uvolnění, máme třeba jiný tón hlasu a dokonce jiné věci říkáme. Zkrátka jinak vyzařujeme a díky tomu najednou jsme schopné i vnímat a přijmout to, po čem toužíme. A je krásné, že tohle je k dispozici každému z nás, že nepotřebujeme, aby se sešly nějaké speciální podmínky, aby za námi přišel nějaký speciální člověk. My tuhle schopnost máme a my můžeme sami v sobě uzdravit to, co nás dříve bolelo, a vytvořit si jiné pole. A díky tomu i v tom reálném životě najednou zažívat jiné typy situací a interakcí. Pokud tě to zajímá, pokud tohle chceš prožít, tak tě z celého srdce zvu do kurzu Láska je tvůj zdroj ve vztahu, který v těchto dnech právě začíná, už jen pár dní je otevřený a já tě tam budu čekat s otevřenou náručí, virtuální, ale já tenhle kurz provázím aktivně, živě, jako živě sice na dálku, ale živě jdu s tou skupinou žen, takže on není otevřený trvale, je zkrátka vždycky jenom po vymezený čas. Současně máš přístup do kurzu na dalších 5 let. Takže přestože se velmi aktivně potkáváme po dobu 1 měsíce, ty můžeš dalších mnoho let čerpat z obsahu této skupiny a i z podpory ostatních žen. Protože pokud budeš chtít, zapojíš se také do uzavřené facebookové skupiny a v ní můžeš zažívat obrovskou podporu mnoha žen skrze to, jak oni sdílí své příběhy, své zkušenosti. A já vždycky znovu a znovu vidím, jak je to síla příběhu, síla osobní zkušenosti, která, když je sdílená, tak nám pomáhá vnitřní síle, že narůstá, pomáhá nám si zvědomovat sebe, anebo to, že čteme příběhy ostatních žen nebo slyšíme, tak nám také pomáhá v uzdravení něčeho v sobě a v růstu. Ten kurz je velmi prožitkově orientovaný. Setkáš se s ním s několika meditacemi, a s několika akčními kroky, které mění to, jak se v sobě cítíš. Není to jenom o příjmu informací, je to o reálné změně tvého vlastního prožívání. A já tento kurz opakuju už několik let a prošly jim tisíce žen a jsem moc vděčná, že jsem byla svědek mnoha příběhů, kdy se zlepšil vztah s tátou, zlepšil vztah s partnerem, nebo žena říkala, muži se ke mně najednou jinak chovají. A to po nich nic speciálního nevyžaduji, jenom jsem něco změnila v sobě. Tak já si moc přeju, aby i ty si patřila mezi ty ženy, které zažívají hodně radosti, úcty a péče ze strany mužů. A když jsem mluvila o vztahu s tátou, to uzdravování vztahu k tátovi nepotřebuje nutně toho tátu samotného. Je to možné, i když třeba tvůj táta už nežije, nebo si ho ani nikdy nepoznala ve svém životě. Tak já se budu moc těšit a pokud znáš ve svém okruhu ženy, které by z toho také mohly mít užitek, předem děkuji za sdílení a budu se těšit na viděnou.